Kromě školních aktivit nabízí základní škola U školek i mnoho volnočasových kroužků. Jedním z nich je i taneční kroužek Hýbeme se s hudbou. Děti se zde rozvíjí v oblasti hudby, hudebně pohybových her a samozřejmě u toho trénují i paměť. Pod vedením paní učitelky Andreji Stejskalové nacvičují nejrůznější vystoupení, která poté představují i v mimoškolním prostředí, a to nejen v Litomyšli. Kroužek se schází jednou týdně v odpoledních hodinách, kdy mají zájemci čas. Na kroužek mohou docházet již děti v předškolním věku od 4 let. Co se tu děti naučí? Tak děti se naučí základní taneční kroky, kroky aerobiku, zumby a různé pohybové hry. Jak dlouho tu kroužek je? No, myslím, že kroužek už tu je víc jak 8 let, ale přesně si to nepamatuji. Co tě na tom nejvíc baví? Tancování s kamarádkama. Všechno. Jak dlouho chodíš tančit? Už od školky. 4 roky. 5 let.